Jsme získali, vole. A Peko, když přijdeš na trénink, když tam přijdeš, ty vole, pojď tam dostat, ty vole. Tady to je porno. Dáme mediální večer? Tak co jinýho nám zbývá? Jo! Jo, ještě by to přišel. Dobrá bunda, ne? Masívka. Frejrek jak mě, kámo. Frejrek jak mě. Všichni, kdo jsi to koupil, říkám, to jsem dostal od toho porňáčka. To je, vole, přímo od pornoherce, vole. Říkám, víš, kolik se tam mrdělo kůň frajíčku. A kůničkám říkám, to je hlavo dutný. Říkám, a to mrdá tam nebo? Dej mi něco. Což je to celý. Je to celý. Jo. Hej, ne, že večer jdeš ty mrdko. No? Říkám, večer jdem do plnej kolo. Úplně ale. Ale žádný ústupování. Pojď, Marťas! Tyhle ten boducký tričky se ká svině, vole. Okay. Nebo no. Pojď, Marťas! Pojď, Marťas! Marťas, pojď! Mimo, mimo! Martine! Dobrý, Marťas! Pěkný! Mašina, hej? Pušte tam tu muzik! Pojď, Marťas! To na Češánka jsem měl dostat minule taky, vole. Jo. Když jsem, vole, schodil 6 do 7 dvojky, Spejbloho napsal do 7 dvojky, frár měl 6-9, vole. A najednou, a který jdeš víc, no. Ty čuráci, který zjistili, že mají cenu, jsem to vyskazoval, tak jsme ho nedali, vole. On naspraný jak se měl.
To je druhý nebo třetí gól? Druhý. Pěkný Beďar. Že jo? Chceš mi ho políznout? Jo. A je bílej nebo ne? Ne, Zdeňku, jak se tam jde? Můžeš tam malo? Můžeš tam malo? A vy tam jdete rovnou? Jo, Zuzka se zvede mečku. Tak já si ji zeptám. Já bych to jinak nenašel. Vedeme rovnou nebo tam? Já musím domů ještě. Já tam přijdu třeba na 8 minut. To asi bude něco. Ty první 2 hodiny jsou nejlepší. Škoda je to normálně. A už bude nuda, no. Do 8 zápalů to je jiné. Zdeňku, a poslal jsem vám to, jak jsme poslali, věděli, že se tam bude dít? Já dělám zrovna. Přestřelka, vole. Pojď Marťas! Ty nohy si zrušily dobře, páně. Mě jak zfanatizoval, ty vole. Dáši. Jo, kámoš, jak jsi tam poládu, čo? Máš číslo. To je obrat. Jo. Já ty klinčáky nesnáším, ty. Taky ne, no. To je dvíko? No, třetí. Pojď Marťas! Levo! Hezky. Dej sekneš toho dementa? Toho kuzete? Co jo? To je hrozný kripl. Dobře, kdo tam nesypal. Další skvělá bitva dnešního krásného odpoledne. Myslím, že borci si to určitě užili takovou krásnou zábavu, tak jako my.